Jo, no, tak to mám práci za sebou. No, já teď půjdu domů, protože ještě tam musím vzít věci. Ještě tady mám kufr, ti zvednu peníze, aby mě někdo neukradl. Dobrý, to bychom měli, už jsem se sedl a jdeme. Tak. A jdeme. Nasadneme do autíčka, počkej, je tam v garáži? No, jsou tam. No nic, nasadneme a jedeme. Jedeme. Kdo to tam je? Jdeme. Krásný život, jenom tady. Halo? Dobrý den? Co tady děláte? Já nemám domov, takže jsem bezdomovec. Jestli mi nechcete přispět trošku, budu rád. Tady byste viděli se mnou. No, Jak tam to zní? a kam? Ke mi domů. Tak jo. Tak dobře. Tak jdeme. Jdeme. Ale vy máte hezký auto. To víš. A to je váš barák? Ano, to je můj barák. Yes. Tak si vystup, já jdu zaparkovat do garáže. Wow, to je obrovský barák. Dobrý, jdeme. Tak a jdeme dovnitř. Počkej, já ho odemknu. Jdeme. Tak, pojď za mnou. Tady to je, co je tady? Kuchyň. Ne, tady tam nechoď, to je privát. A tady je kuchyň teda. Ano, tam je kuchyň. Pojď nahoru, já ti ukážu něco. Au. No? Já se za chvilku přizabiju na těch Tak přizabiješ. A pojď sem. Wow. To je Tak vítej, to je tvůj pokoj. takhle velký. No, Takový není ani, z který jsem měl dům. Je neskutečný. jsi měl dům? Jo, když jsem byl mladý, měl jsem krásnýho bráchu, který někam jel a už nevím, nikdy jsem ho neviděl. No, to víš. Tak já, počkej. Pardon, jak se ještě jmenujete, to jsem se nezeptal. Josef. Já Karel. Nice. Trošku bych ti přispěl, tady máš trochu pár peněz na přispěv. Tady máš takhle. Děkuju. A máš tady počítač, heslo je 1, 2, 3, nedá se nějaký speciální heslo, když je to pro lidi. A nějaká ta trofej, to jste získal vy? Ano, v takovým jenom honění, když byl zima. Vám honili. Vás někdo? Ne, Dobře. když jsme běh. Nevím, co se tak v té hlavě, nebo asi A vím. jediný, co mám, je tahle ta kytara, kterou To mi dal vidím. brácha. A víš, na památku. Furt nosím u sebe. Nice. Já, kdybys mě to potřeboval, já jdu na zahradu, jdu tam něco připravit, protože já budu mít zítra party. Takže tak přijď a já jdu. See ya. Jo. Aha. Už vím, kdo to je. No, to jsme zeptat. Já už jsem se dokoukal, co jsem si potřeboval. Halo, je to někdo? Ano. A tady si. Mám otázku. Mám velkou otázku. A jakou? Nezná tvůj brácha Mlátičku? Příjmením, jaký člověka jménem Mlátička? Asi jo. Jestli v tím případě mama jsi můj bratranec. Já? Jo. My jsme bratranci. Jo. Ty ses mě ztratil. Asi jo. Jo, konečně tě vidím. Rád. Už. Já jsem tě hledal, ale vidíš, jak to se mnou dopadlo. No, máš štěstí, že jsem měl ještě nějaký fotky na tom, ve sklepě. By the way, ten barák nemám celou dobu. Já jsem ještě před 5 lety jsem měl ještě horší barák, byl dvojpatrový. Před 5 lety jsem to měl lepší než teď. Já jsem tam měl i horší jak ty. Je tam máš nic, co ty víš. No nic, tím případem už aspoň jsme se našli. Po 5 letech. No konečně. No nic, já jdu teď. Já se půjdu převlíknout, jestli to máš někde skříň. Jo, já mám. Mi neukážeš, já se převleču. Jo, já mám se ti ukážu skříň, ale předveď se přijít na zahradu, tam si můžeme zahrát fotbal.
Jo. Si bereš? OK, tak pojď za mnou. Tak jo. Ach, dobrý. Kde jsi? A tady seš, Jo, no. tady. Jak mi to sluší? Vypadá to dobře. Tvoje obličení je mi trošku větší, ale to je jinak dobrý. No to ještě A dobré. použil jsem tvůj kartáček na zuby, jestli nevadí. Na co? Na zuby! No to v pohodě. No, Ne někam, kam si myslíš. dobrý, takže jo. No, toto je představující moji zahradu, není to ta, pořád je jako pod konstrukcí. Tady to taky ještě pod konstrukcí, tady máš hezký bazének, můžeš tady vždycky sklouznout. Ne, já si nechci. Au, Kde jsi? No, trošku se propadlo. Tady máš hezkou trampošku. Pňoink. Je teda trochu rozbitá, ale nevadí. A v hodní patře tam nic moc není, to máš jenom prostě, co to mám říct? Ještě plocha zatím. No jdeme zahrát fotbal. Na jaký budeš straně teda? Beru si tady to. Takhle, tuhletu. Vykopávám já nebo ty? Já vykopnu. Dobrý, kde? Drž. Počkej, Yes! Jdeme. Jdi! Jdeme na 10 gólů. Jo! Vaši to mít. Jo! Ale vidíš, tam míč ani byl. Pojď, tyčka. To je těžký. Ne, druhý gól. Sakra. Jdi tam. Jdi tam. Nejde. Ne. Já kličku. What the fuck? I am Neymar. What the? Ne. No, fuck. Yes, byl tam. Já to nevím, ale nevadí. Já tam mám taky. Ještě 2 góly musím dát. Ještě jeden. Ne. Tyčka. Vedle. Do píč. Je to! Ne, ještě jeden musím dát. Ne. I'm sorry. Yes. Ne. No, I'm sorry. Ne. No, I'm sorry. Tyčka. Yes. What the Je tam! Já mě to teď nevadí. No tak, já to půjdu vnitř. Ne. Je tam. Tak jo. Tak jdeme, jo? Pojď, dělám nějaký jídlo, ti udělám. OK. A vlastně jsem ti připravil. Tady si sedni. Tam? Sem. Tak, správně, já si taky něco udělám. Hele, tady je Jsem něco. tady. Hele, chtěl bych se na to zeptat. Ty nemáš momentálně žádnou práci, že jo? Dobrý, nemám žádnou práci. Nechtěl bys si s Kevin připojit do mojí pizzerie? Já Co ještě jednou, já tě to... Nechtěl bych se připojit do mý pizzerie? Já mám svoji pizzerii. Která Tak- funkční, 24/7. Tak jo, a co tam mám dělat? O, to ti vyberem, podle toho, co ti bude bavit tam si budeš. To se ještě vybere. Ale jak vím, ty rád vaříš, co se tě pamatuju od malička. Já dělám rád všechno. No, od malička, když jsem tě ještě viděl, tak jsi strašně chtěl vařit. Jo, vařu, rád. No tak, pojď za Ale mnou. nejdřív ty fousy v tom by byly ošklivý v tom pice, takže by jsem se musel oholit. Já se někde najdu nějakou... Pojďme do garáže. Jo. Jsi oholený. Krása. Tak. Jsem oholený konečně. No tak, To je volno. tady je garáž, jo, má tady jen 2 auta. Počkej, otevřu. A nastup. Kam pak? No kamkoliv, tady jdu tu s tím velkým. Tak jo. Nastup a otevřu garáž a jedem. Jo. Jedem. Ale ty furt to řídíš jako dřív. To již, tak pojď. Jo. Takže, počkej, tady můžeš odnášet pici, to je první práce. Druhá práce je, že tady zabereš pizzu, takhle položíš toto, dáš tam pizzu. To je hodně pic. Dáš se sem, ano, asi jich rovně připravili. Pojď dál. Ano. Jo, jsem trošku narazil. Takže, tady je to, tady vaříš, jo, tam vidíš, je hromadu objednávek už nahoře. Kolik tady je? Vy tu máte 7. psa. Ano, hlídař. A myš?
To já mám jako mazlíček, proč ne? A nebo se navaříme jí, je to hodná. Je hodná, ta se nezaslouží uvařit. Cože? A tady ještě, když se podíváš... Tady je hasičák, kdyby hořel, ne? Ano, tak tady můžeš objednávat pici. Tak jo, já půjdu na prvního, jo? Tamhle. Uh, Dobrý den. jo. No, ukážu. On si přeje jednu salámovou pizzu, takže salámovou... No vidíš, úplně lehký to je nejlehčí práce, proto to dostává se nejméně peněz za tady to. Nejvíc se dostává peněz, když odvázíš pici, to jsem hodně. Si je také vezmeš, jo, vedy. A tady on si vyber pizzu, ty ji řekneš a máš to hotový. A pak tady se do kuchyně. A tady prostě jo, tady máš takhle dáš toto a toto. Otevřeš to, dáš do toho tu pizzu. Můžeme si chceš. A daj uvařit, jo, počkej, bude takhle dělat. Ještě není. A jak to? Až tam bude zelený. Jo, aha. Hele, se tam něco děje, už. A pak jdeš takhle sem. A máš ji hotovo. A co dál? No tak tady do kolečka, tak to nebudou žádný objednávky. A jo. Máme tady se koukej, kolik tady je těch Aha, zdrojů. Jo, a ještě ti ukážu, kde dáváš ingredience, odvážíš, takže pojď za mnou, to musím asi jít na druhou stranu města. Do auta. A proč to máš úplně na druhé straně města? No, protože tady už na to pohlou, co jsme koupili, tak se to vůbec nevyšlo, takže já si řekl, že to koupíme na druhou stranu. A jo, Jedem teda. Jedeme rychle. Nechtěl by se koupit nějaký barák, Sareti? Asi. To Bčko jedem. Pak koupíva. Takže tady jsme, jo, Ale nemusíš. Takže, pojď. Tady vidíš, jo, takový tlačítka. Je jich tady 7. Každé tlačítko, tady je na tom obrázek a to ti ukazuje to, co jakoby spustíš krabice od zhora. Máš tady to a tady ti hezky spadne krabice. To je chytrý. A kam to mám jako dávat? Tam nemáš, tak počkej, já převezu kamion, počkej tady máš. Tak já mezi tím budu mačkat. Jedem. Nejméně těchto dvou, tak to naklikám nejvíc. Už to zase něco. Jsem ještě ten kamion. Patrně, jo. Ten kamion je tak starý už. Už měl koupit nový kamiony. To by si měl. Ty máš peněz. Toho si můžeš dovolit. No, ne, všechno si můžu máme dovolit. to dát jako do toho. No, pak to dáš takhle do toho, prostě to dáš do toho, jako jo, naházíš to tam, můžeš to naházet jak chceš. Hlavně by to tam bylo, ti pomůžu. Víš, že jsem toho naklikal hodně. Jo. A my krabě to musíme dát taky, to taky docela dochází. A hlavně toho těsta. No to taky ti docházelo. Ten druhý kamion, ten můžeme taky naplnit. Na jeden já povezu, jeden ty. No ale to dá také nejdřív na stranu auto, tak počkej, ty zase nakliky, já dám na stranu auto, převezu další kamion. Já dám... Já zase jdu klikat. To mě nejvíc baví tohleto. Počkej, jsem to tak sem. Tak, nastav. Tohle mě baví docela. Jeden povezu. Nechtěl. Tady máme. Tak jdeme zase házet do toho druhého. Tak. A jdeme házet. Ale před těma 5 letama to bylo jiný auto, ne? Nebo No to byly takový dodávky divný starý. No tak. Tak si koupil nový. Pak jsem koupil tady ty, ale ty už jsou starý a už jsou z toho jak to mám říct. Karbanátky. Ano, karbanátky. Takže jo. Tak, to bychom měli taky přeplněný. Nice. Dobrý, ještě tam dáme toto. Dobrý, to bychom měli. Tak jaký kamion ty bereš? Počkej. Jaký bereš? Já si beru... Já se beru vpravo. Cože? Já se beru tady ten. Jako já ti tam dám poslední. Ještě poslední. Yes. To je A víš. Já to mám přeplněný na školku. A ten tvůj barák, ten je vidět odsud. A víš, tak byla to přes vysílačku, tady to je taky něco jiného. A co dál? Až tam pojedu, mám zacouvat, nebo? No, Otočí otočíš se a zacouváš tam takový dourek. A pak tam máš i takový tlačítko, co je na tom kamionu. Já si to otevřu.
A to ty bongo potom sebereš. Myslím, že také otočím. Ty půjdu A máš tady tlačítko, přesně jako... A tady je takový tlačítko, tak prostě děláš tak to máčneš a máš to. On se to vypustí. A možná to je trochu přeplníme. Je. A nepůjdeme ještě jednou? Možná. Ježiš, mi to spadla kamera. Ale ne, jsme jich vylovit. Musíme tomu pomoct. Kam jdeš? To je ale, to se... To je to takové větší výška. No, proč si pomyslel? Nevím, no, to by bylo všechno, co jsem ti mohl ukázat. Já teď půjdu domů. Ne, nejdeme domů, já teď jdeme ti vybrat barák, co si koupíš. Akorát ne moc velký, jo, protože ještě čekám na svůj platu, takže počkej, tady jedu pro auto. To byla dálka. No, stop. Sundej z střechu, jo, konečně. A jdem. Juhu! Jdem. Tady ten vypadá zajímavě. Ten vypadá zajímavě. Tak, ten vypadá zajímavě. Tenhle. Dobře, dobrý. Zajímavé. A má 2 lajky. Jo, asi na to měli peníze si koupit. Tak, tady... Snídaně tu je. Cože? Ty jsi sněd! Výborná. Tak to, jsi ten barák zatím? Jo. To můžeš vylepšit, jako teď je tvůj celý. No, jo, můžu, no. Svítí. Když mají tady i free trofej, třeba tam může stát hromadu peněz. Jí prodáš. Mají tady srdíčko, někdo tady miloval, asi do konce života. Nebo se ani ptát, ať jsi měli děti. Je, postel je pohodlná, tak jo, tak Jej, tohle. já jdu vyzkoušet. Lehnul jsem se, ale byla noc. Tak jo, tak to bereš? Jo. A počkej, to ten tady, já to jdu zaplatit. Dobrý, máš to a je to tvůj barák, oficiálně. Yes. A já teď půjdu domů, protože musím trochu si něco udělat. Nebo počkej, já jdu na ostrov. Protože jsem jdu na jeden ostrov. Co udělat? Tak jo. Tak jo, jdeme, pojď. Ale nechci nic říkat, ale půjdu na ponorkou. Honorkou. Jedem. Ježiš, má se mi vypadl. A jdem. A já jsem skoro vypadl. Tak, jsme tu. A jedem. Je, počkej, nejeď tam. Řekl jsem ti, že jdeme ponorkou, don't you remember? Já myslím takhle. Tak to se nepřemýšlím, nepromešlím. Hej, bratranče, tady je loď. A jo, kde je loď? Funguje? Ona funguje! Jede! Už náš posil. Ale je tam nějaký ostrov. Jdu se vykoupat! No, Wow. to já se nemůžu hýbat. Nevadí, asi došel o benzín. Už je moc mělko. Neboj, kytara! Doufám, že funguje. Doufám. Jsme tady. Tak už jsme byli ještě nahoru. Ona funguje. Já se to vyskočil. Jo, taky. Jdeme, pojď. No, ale po 100 letech. Jdeme nahoru. Já to tím musím ukázat takovou To krásu. je To víš, už jsme skoro nahoře. Počkej. Jdeme nahoru, už jsme skoro nahoře, ještě tady to vyskáčeme, ještě tady. Co je tam dole, když tam skočím? Nechoď tam radši. Tak jo. To ty víš. Víčko. Už. Pojď tak a tady ještě byla. Chci flexy. Pojď tady. Ne, Ty. to nevyskočí. Ale musím. What? Ty brďo. To je krása. Pojď z druhé strany, brzy. To dělá. Jo. Pojď tam. To je krása. No, to je krása, od sam jsem vyšel. Ježiš. Na ten stůl. Pojď ke mně. Jo. Takový krásný ostrov. No, já si myslím, že asi venka budeme příště na dovolenou. A tam místo je taky krásné. Zase po 5 letech jsme sem vystoupili. To je krásné. Tak, to bychom měli. Je čas jít. zdroví. Počištění. Tak, a je to.